V úvodním článku věnovaném bitevním lodím amerického námořnictva jsme se věnovali preddreadnoughtům a prvním dreadnoughtům, jež byly vyřazeny ze služby do roku 1922, tedy před a nebo v důsledku omezující Washingtonské námořní dohody. Pokračovat budeme třemi třídami bitevních lodí uvedených do služby ještě před první světovou válkou. Jde o dreadnoughty tříd Florida, Wyoming a New York. Florida bude vyřazena již v roce 1931. Texas, loď třídy New York, bude vyřazen až v roce 1948. Bitevní lodě třídy Florida vstupují do služby ještě před první světovou válkou v roce 1911 a byly velmi podobné předchozí třídě Delaware. Nesly 10 305mm a 16 127mm děl a dosahovaly plného výtlaku 23 400 tun. Obě se účastnily první světové války, Florida v řadách britské Grand Fleet, Utah doprovázel konvoje v Atlantském oceánu. Na rozdíl od starších lodí byly v roce 1922 zachovány ve stavu a výrazně modernizovány. Osudnou jim však bude Londýnská námořní dohoda z roku 1930. Obě budou demilitarizovány, Florida vyřazena a rozebrána a Utah překlasifikována na cílovou loď a poté cvičnou. Bude potopen Japonci v Pearl Harboru 7. prosince 1941. V září 1912 vstupují do služby lodě BB-32 Wyoming a BB-33 Arkansas. Poslední bitevní lodě amerického námořnictva nesoucí 305mm děla. Jejich počet byl zvýšen na 12 v 6 věžích. Lodě měly oproti předchozí třídě také posílené pancéřování a protitorpédovou přepážku. Plný výtlak vzrostl na 27 680 tun. Během první světové války byly obě nasazeny k posílení britské Grand Fleet a ve 20. letech prošly modernizací spočívající mimo jiné v instalaci protiletadlové výzbroje. Wyoming doslouží po roce 1930 jako cvičná loď se specializací na protiletadlovou obranu. Arkansas zůstane ve službě a během druhé světové války bude sloužit při doprovodu atlantských konvojů a při podpoře vylodění od Normandie po Okinavu. Doslouží pak při nukleárních testech v rámci operace Crossroads a v roce 1947 bude rozebrán. První třídou amerických bitevních lodí vyzbrojenou 356mm děly byla třída New York. BB-34 New York a BB-35 Texas vstupují do služby těsně před vypuknutím první světové války v květnu a v březnu 1914. Proto je také třída někdy označována jako Texas. Lodě s plným výtlakem 28 822 tun nesly v pěti věžích 10 14-palcových děl i silnou sekundární výzbroj v podobě 21 děl ráže 127mm. Obě byly během první světové války nasazené pod britským vrchním velením. New Yorku se během války mělo podařit dokonce potopení německé ponorky. Na počátku druhé světové války již byly zastaralé, ale stále v aktivní službě a sloužily při podpoře vyloďovacích operací. New York byl vystaven účinkům jaderných zbraní během operace Crossroads a po jejich vyhodnocení potopen. Texas je dodnes přístupný jako muzeum. Hodiny na stěžních bitevních lodí nebyly hodiny, ale indikátory vzdálenosti cíle, na který vedla loď palbu. Ostatní lodě linie tím získávaly další pomocný údaj pro zaměřování vlastních děl. Následovala první ze tříd označovaných jako bitevní lodě standardního typu, což bylo 12 bitevních lodí pěti následujících tříd objednaných v letech 1911 až 1916 a uvedených do služby v letech 1916 až 1923. Těm se budeme věnovat ve třetí části.